Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak mít úspěch ve všech oblastech vašeho života. V dnešním vysílání si povíme takových pět věcí, které pokud byste dodržovali, tak určitě se budete ve vašem životě cítit lépe a určitě budete ve vašem životě tvořit to, co chcete. Problém není to, že to lidé nevědí a nebo že to nedokáží naposlouchat. Problém je to, že se tím potom neřídí. Takže za chviličku začneme s tímto tématem. Já bych vám na úvod chtěla říct, že pokud chcete být se mnou v Lucerně 11. prosince tohoto roku od 17:30, tak jako jsme byli společně na jaře, to znamená, že bude beseda, přednáška a bude zároveň křest mé nové vpisovací knížky, tak máte ještě možnost. Link najdete u tohoto vysílání a protože během zhruba 4 dní zmizela většina vstupenek, tak pokud tam opravdu chcete být s námi, tak neváhejte a tu vstupenku si kupte, protože potom mi opět budou chodit e-maily, nad kterými mě pak není úplně dobře, když říkáte, že jste to propásli a že to je vaše velké přání a já s tím opravdu nemůžu nic dělat. Takže chcete-li tam být se mnou, chcete-li tam být se Světlanem Majerčíkem, který bude opět hrát v léčivé frekvenci 432 na kytaru, chcete-li tam být i s Tondou Baudyšem, s astrologem Tondou Baudyšem, který je kmotrem mé nové knihy a s dalšími hosty, tak máte možnost teď na linku, který najdete tady někde kolem tohoto vysílání, si pořídit vstupenku. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je nová knížka. Vy se na to často ptáte. Jak už jsem avizovala minule, jde o vpisovací knihu Cesta k mému majáku. Bude to taková věc, díky které, pokud budete chtít, můžete být se mnou v té prospěšné přítomnosti na cestě celý rok. Nejde o kalendářní knihu, nejde o diář. Můžete začít jakýkoliv den. To znamená, jakmile si knihu pořídíte, jakmile nacítíte, že ji chcete mít, tak můžete začít. A já věřím, že díky této knize a těm řádkům, které nějakým způsobem jsem pro vás dávala dohromady, se dostanete do stavu, kdy pokud zakolísáte, pokud ucítíte nějakou pochybnost, zkrátka pokud se na té vaší cestě na chvilku zastavíte, tak během pár minut budete mít možnost pokračovat dál, aniž by to ve vašem životě napáchali škody ve smyslu, že se tím budete mentálně a tudíž energeticky zaobírat tak dlouho, až se to projeví opět v dalších neprospěšných zkušenostech, které by vám připroudily do vašeho života. Jinak vám přeju ještě jednou krásný den a začala bych s tématem, které z mého pohledu může být důležité pro mnohem z vás, protože se často ptáte. Ptáte se, jak na úspěch, ptáte se, jak něčeho docílit, ptáte se na vlastně stejnou věc, akorát různými slovy. A já bych hned na úvod chtěla říct, že z mého pohledu subjektivního úspěch jako takový nelze definovat. Jo? Úspěch je pro každého naprosto něco jiného. A hlavně úspěch je pro každého v každou jednu chvíli jeho života naprosto něco jiného. Jo, dneska může být pro vás úspěch, že najdete v peněžence peníze na to, abyste zaplatili dětem svačiny. Za rok může být pro vás úspěch, že dosáhnete na auto, který chcete. Za 10 let může být pro vás úspěch, že opustíte neprospěšný vztah, najdete v sobě odvahu a sílu. Nebo pro vás může být naopak úspěch, že se rozhodnete někomu věřit a půjdete s ním do vztahu. Zkrátka těch možností ve všech aspektech vašeho života je tolik, že definovat slovo úspěch jako takové je nemožné. Takže jak to udělat, abyste ve všech oblastech vašeho života dosáhli toho, co chcete, mi přijde mnohem laskavější, přívětivější, přímočarejší a zároveň opravdovější pojmenování. Takže o tom bude dnešní vysílání, o tom budou moje věty
A já pevně věřím, že nezůstane jenom u poslechu těchto vět, ale že se je budete snažit začlenit do vašeho každodenního života. První věc, kterou bych vám nabídla, protože slovo doporučila se mnou tak úplně neladí, je taková myšlenka, abyste okamžitě přestali plout s davem. Přestaňte plout s davem. My lidé jsme od malička vedeni k tomu, abychom nějakým způsobem s davem splývali. A teď pozor, nemyslím tím jenom chováním, jednáním, reakcemi, oblečením, ale i smýšlením, myšlením, přikláněním se k určitým názorům a tak dále a tak dále. A pokud s tím davem náhodou tak úplně neplujeme, to znamená, máme třeba v určité fázi našeho života jiný názor, anebo zkrátka chceme něco jiného, tak se vlastně vědomě z toho davu vyčleňujeme, nebo i nevědomě na počátku, a pak za to neseme někdy dost nepříjemné následky. Takže pro člověka jako pro bytost, která žije v určité schematické společnosti, je mnohem jednodušší s tím davem plout, a jak se říká, nedělat problém. Já to ale myslím v tomto dnešním vysílání trošku jinak. Myslím to tak, že pokud chcete něčeho docílit, pokud chcete žít to, co chcete, to, co si přejete, to, po čem toužíte, tak je nutný přijmout fakt, že trvalá proměna v každém jednom okamžiku, který žijete, je naprosto nevyhnutelná, je nutná. To znamená, je nutné v každém jednom okamžiku umožnit přijetí nových myšlenek, umožnit přijetí nových názorů, otevřít se novým pohledům na věc, podívat se na tu samou věc pod jiným úhlem pohledu. Zkrátka je nutné, aby jsme pochopili, že každá jedna věc se mění v každém jednom okamžiku vašeho života. A stejně tak by se pružně měl měnit váš pohled na tu danou věc, jo? To znamená, ne se konstantně držet něčeho, co dávalo logiku a přišlo nám to fajn před 5 lety, když se natolik změnily všechny podmínky, že dneska už to nedává žádný smysl. Přesto spousta lidí se drží zatvrzelé věcí, které vůbec nefungují, věcí, které už jim neslouží, ba, které jim i škodí, jenom proto, že ta představa, že rozbourají ten svůj dočasný pohled na věc, který se jim zdál jediný správný, anebo rigidně prostě daný, je pro ně tak nesnesitelný, že radši ustrnou v tom daném, energeticky naprosto mrtvém a nefunkčním bodě a nemůžou se potom vyvinout nikam dál. Jo? Víte, váš život jako takový můžete změnit pouze tím, že změníte svoje myšlení. To je třeba pochopit, to je třeba přijmout. Pokud chci moji situaci změnit, musím se otevřít změně mého myšlení. To znamená, že to, co jsem doteďka pokládala za jedinou možnou cestu, za jediný správný názor, za jediný logicky správný pohled na věc, ať se to týká čehokoliv, co vás bolí, trápí nebo se nějak složitě dere do vašeho života, tak je nutné připustit, že to může být i jinak. Že ty osoby, na které já nějakým způsobem nahlížím, to můžou vnímat jinak. Že mi unikla nějaká indicie nebo aspekt, díky které tu situaci nemusím vidět úplně tak přes ty růžové brýle, jo, správně. Může se stát, že pokud z té situace poodstoupíte, to znamená poodstoupíte teď ze svého života a nějakým způsobem si řeknete, že se na to začnete dívat jiným způsobem a začnete vnímat nové myšlenky, tak zjistíte, že se otevírá dimenze, které se i trošku bojíte, že jakoby se k vám začnou hrnout informace, které můžou zatřást tím vaším dosavadním životem. Představte si, jak je to těžké pro člověka, který třeba, asi dám žraloka takhle jenom, který třeba doteďka říkal o tom názorově, o tom, jak se chovat v určité situaci, protože věděl, že to tak bude správné. Ostatně, hodně se to ukázalo v době covidové, kdy někteří lidé opravdu zpočátku proklamovali něco,
co při pohledu zpátky už jim vůbec proklamovat nejde, jo? Ale je spousta lidí, kterým byť to logicky už nejde a vědí, že to není dobré, to, co proklamovali, tak se toho stejně drží, protože je jim víc trapné poodstoupit z té jako zatvrzelé role, z té pravdy a podívat se na to jiným způsobem, potažmo přiznat, že se na to mohli vůbec podívat jiným způsobem, mít jiný názor a tak dále, než fakt, že v tom budou, i když vědí, že už to jaksi drhne a že to jaksi tak jako není. Jo? A to nemusí být s takto vážnou situací. To může být každá jedna maličkost. Například bude někdo tvrdit, že něco nikdy neudělá a bude tím známý a bude to tvrdit třeba 10 let a pak to udělá. A on nemusí jít o nic špatného. Může jít pouze o něco, co neladilo s jeho názorem. A on není schopen jakoby se tomu postavit čelem, sám sobě čelem a říct těm lidem, jo, ale já jsem dospěl k tomu, že a radši bude například tu situaci popírat, bude lhát sám sobě, bude říkat, že šlo o to, že jednou ujel a tak dále, jo. A to může být v práci, to může být v mezilidském chování, to může být v jakémkoliv životním aspektu. A tak je důležitý po té cestě, která má vést nikam, kde chcete být, abyste zatvrzele netrvali na čemkoliv. Abyste dokázali minimálně připustit, že vám může něco unikat a že je dobrý se otevřít alespoň formou naslouchání i něčemu jinému. A třeba dojdete k tomu, o čem jste přesvědčeni. A třeba ne. A třeba to obohatí to, o čem jste přesvědčeni. Zkrátka ta otevřená mysl a to pochopení, že ta změna je setrvale přítomná, je velmi důležitá. Jo, to je první věc, to znamená, přestaňte plout s davem, který se pořád drží nějakého pádla, o které má pocit, že se nemůže zničit, rozbít ani potopit, a vyplujte na to širé moře a hledejte sebe. Hledejte to, co opravdu chcete, hledejte si informace, naslouchejte jiným lidem, nechte je domluvit, přestaňte je odsuzovat primárně i sekundárně a zkuste připustit, že všechno to, co vám se teď jeví, jako pravda, jako něco, přes co nejede vlak, může být úplně jinak. To je první věc. Druhá věc, která je velmi důležitá, pokud chcete ve všech oblastech vašeho života dospět k tomu, co opravdu si přejete, po čem toužíte, je pochopit, jak se zhmotňují myšlenky. To znamená pochopit materializaci našich myšlenek. O tom bylo řečeno spousta slov, napsána spousta textů a pořád, když mluvím s lidmi, tak mám pocit, že to úplně a zcela není pochopeno. Představte si, že to, co máte vy uvnitř, tady sama sebe, to je určitý pocitový impuls nebo pocitový aspekt, tak vás vede k tomu, že tak jednáte. Jo? To znamená, pokud já mám v myšlenkách něco neprospěšného, jsem zklamaná, naštvaná, uražená, ponížená, tak mám z toho pocit jaký? Samozřejmě na vibrační stupnici velmi nízký. Můžu být vzteklá, smutná, přešla. Zkrátka rozhodně nemám radostné pocity. A pokud v těchto pocitech udělám cokoliv, tak to samozřejmě je v souladu s těmi pocity, které mám. To znamená, pokud nepochopím, že se myšlenky materializují, ale ne skrze to, že si je pomyslím, ale skrze to, co já s nimi prociťuji a pak podle toho jednám, tak se nehnete z místa. Pokud máte pocit, že si říkáte, jo, chci lepší práci, budu mít lepší práci, ale pocit, který máte uvnitř je, ty jo, ale moc tomu nevěřím, protože jsem i těžko hledala tuto práci, nebo je složitý najít práci, kterou já si přeju, tak budete jednat pod vlivem ne té myšlenky, ale toho pocitu,
Jo, ten pocit řídí to, jak jednáte. Ten ovlivní to, že se budete bát někoho oslovit. Ten ovlivní to, že se budete bát dát výpověď. Ten ovlivní to, že se budete bát poslat někam svůj dopis, plný nadšený energie, jak byste tam chtěli pracovat. Prostě vždycky, ale vždycky je důležitý ten pocit. To znamená, pochopit zhmotnění myšlenek skrze pocity je jedna věc. A pochopit, že myšlenka, která je kultivovaná a je neprospěšná, nám tudíž může velmi silně, vědomě i nevědomě škodit, je druhá věc. A je nutný v tom najít to jádro, jo? Ten jakoby kontext. Třetí věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je snový obraz vašeho života, bych to nazvala, jo. Jde o to, že pokud jsem vám teďko řekla, že vaše myšlenky ovlivňují vaše pocity a vaše pocity ovlivňují to, co budete dělat, to, jak budete jednat, s jakým elánem, nadšením, nechutí a tak dále, tak je třeba pochopit, že abyste to mohli měnit a abyste mohli nějakým způsobem na tom pracovat, tak byste měli mít snový obraz vašeho života, což je kompletní věc toho, jak by měl váš život vypadat. Mnoho lidí umí říct na první dobrou, co všechno ve svém životě nechce, ale velmi složitě dávají lidé dokupy to, co ve svém životě tedy chtějí. Odpovězte si na otázku, jak by měl vypadat váš snový život ve všech aspektech, jak vypadáte vy, jak vypadá vaše tělo, jak se cítíte, jak vypadá vaše práce, jak vypadají vaše vztahy rodinné, jak vypadají vaše partnerské vztahy. Cestujete nebo jste doma, máte domek nebo byt. Rozumíte, vy musíte znát snový obraz vašeho života. A ve chvíli, kdy ho budete znát a kdy dovedete popsat detailně všechny aspekty vašeho života, to znamená to, jak se cítíte, to, jak vlastně chodíte či nechodíte, dojíždíte, nedojíždíte do práce nebo děláte doma, to je jedno. Zkrátka všechny tyhle věci, v těch byste měli mít jasno. Měli byste vědět, co je váš snový obraz vašeho života. A pak pochopíte jednu důležitou věc. Myšlenka se skládá ze dvou důležitých jakoby proudů. Ten první proud, který my moc dobře známe, je logika, nebo mysl, nebo ratio. Doplňte si tam, co chcete. Jo? To je jedna věc, to je jedna vrstva vaší myšlenky. Druhá vrstva vaší myšlenky je energetický náboj skrze pocit, který k ní máme. Jo? A teďko si představte, že pokud vy racionálně budete vědět, že něco teda chcete, budete vědět, co přesně chcete, ale kdykoliv na to pomyslíte, tak náboj té druhé vrstvy myšlenky, to znamená energetický náboj skrze pocit, bude to nikdy nedokážu, to se mi nepovede, to míří moc vysoko a tak dále, tak všechno kolem vás se bude ladit s tím nábojem. Jo? Protože my můžeme být přesvědčeni o tom, že důležité je to, co vymyslíme, to, co zplodí naše mysl. Ale je to velmi naivní představa. Váš život, váš vnější život se bude totiž ladit s tím, co je v té myšlence za energetický náboj. Proto je tolik v komunikacích, jakoby nedorozumění a proto někdy máme pocit, že to není ani logicky možný, že něco slyšíme, ale máme jiný pocit, jo. To má obrovskou souvislost. To znamená, pokud vy například někomu řeknete, já nežárlím, jo, a budete mít okamžitě s tím spojený pocit, že lžete a že dobře víte, že žárlíte, tak ten druhý člověk stejně ví, jak to je, že žárlíte, protože ten pocitový podprahový náboj k němu doputuje na nevědomé úrovni, ať už chcete nebo ne. A teď pozor, stejně tak, pokud vy dokážete si říct, že byste chtěli mít tu a tu věc, například já dokážu to, že povedu tuto firmu, jo, a měli byste ten náboj,
jasně daný, ten pocitový, který je stabilní a který říká, ano, dokážu to, tak i kdybyste byli v situaci, která tomu vůbec nenasvědčuje, a i kdyby ti posluchači viděli a věděli, že v ní jste, tak by stejně věřili, že to dokážete a vůbec byste se nedočkali nesouhlasných reakcí. Pokud ale by to bylo tak, že byste to říkali s takovou tou dikcí, kdy to tak není a kdybyste tady cítili obrovské pochybnosti a zakolísání, tak vám to všichni začnou vymlouvat, všichni půjdou proti tomu a tak dále a tak dále. Je to o tom, že to, co vy cítíte, to, co přichází za pocit, to je to hlavní, jo? Jdeme k čtvrtý věci, aby jsme se dostali k něčemu, kde můžete začít dělat nějaký konkrétní kroky. Nejdůležitější věc z mého pohledu je zaměření se na snový obraz vašeho života. A teď pozor. Zaměření se na snový obraz vašeho života, který si vytvoříte ve všech aspektech. To znamená, vy byste měli vědět, k čemu směřujete a co je tím, co si opravdu přejete. Jak by měl vypadat vztah, jak by měl vypadat váš život, finanční situace, vaše práce, co by vám mělo dělat radost, co by vás mohlo naplnit, kolik máte dětí a tak dále. Vy byste jakoby měli přijmout ten snový obraz vašeho života za realitu, ke které už teď směřujete. Jo? A důležité je, abyste dělali věci, které potvrzují, že jste zaměřeni a soustředěni na tyto věci. Pokud budete tříštit pozornost, tak dojde k oslabení energetického působení. Jo? To znamená, kam vydáváte pozornost, tam proudí vaše energie a to roste. To nemá hranic, to roste. Stejně tak, kam vy ji nedáte, tam energie chybí a tam to stagnuje. Pokud například si moc přejete mluvit španělsky a mluvíte o tom často s přáteli, s přítelem a říkáte, hele, já chci hodně mluvit španělsky, ale neděláte žádné kroky, které by k tomu vedly. To znamená, nemáte soustředění ani zaměření se na tu španělštinu, ale spíš hledáte ve volném čase všechno ostatní, jen abyste se nemuseli zaobírat tím, že byste se měli učit slovíčka nebo udělat jakýkoliv jiný krok, který vám pomůže k té španělštině, tak se od ní vzdalujete, snížíte energetický tok a zbyde z toho pouze ratio té myšlenky, která říká, jo, chci se naučit angličtinu. Ale pod ní, v těch vrstvách, už jsou pocity typu, to nezvládnu, na to nemám čas, nemám chuť, jsem na to lína, na to už nemám, je pozdě, proč bych to teď dělala, udělám to zítra, rozumíte? A ten pocit, ta druhá vrstva té myšlenky tvoří to, co budete žít. Další věc, pátá, je velmi důležitá. Stvrzujte a prohlašujte to, co chcete žít. Lidově řečeno, stvrzujte a prohlašujte, alias věřte tomu, co jste si určili jako snový obraz vašeho života. Pokud já vím, za čím jdu, pokud já to nechám vpravit do každé jedné buňky mého energetického těla a mého fyzického těla, pokud já s tou myšlenkou vstávám i usínám, pokud já si představu, jaké to bude, až to budu mít, vlastně budu prožívat neustále to, že už se to děje, to, že se to stalo, to, jak jsem se cítila. A vykašlu se na to, prožívat naopak pocity, že to nebude, že to nezvládnu a tak dále. Prostě já dám soustředění a pozornost pocitům, které chci mít, až se to stane, tak jsem na cestě. Pokud to budete dělat dostatečně vytrvale, tak se z toho stane vaše víra. Vy tomu začnete věřit. Vy začnete věřit něčemu, co několikrát, rozumíte, za den prožijete. A když to budete dělat vytrvale každý den a nebudete to přerušovat a přestanete dávat energii, potažmo teda myšlenky a z nich pramenící pocity a jednání věcem, které jsou destruktivní a které vás oslabují, tak vždycky k tomu naplnění dojdete. Tam není jiná možnost. Je to
tohle je vlastně gro zákonu přitažlivosti, který říká, že to, na co myslíte a to, co prociťujete, to, čemu věříte, to dostanete. Pokud věříte tomu, že vás někdo seřve, tak vás v dohledné době někdo seřve. Pokud věříte tomu, že v dohledné době budete prociťovat úžasnou radost toho, že najdete práci svých snů, tak se tak uděje. Na vás je, jak se dostat do těch pocitů a do té víry. Jo? Buď otevřete svou mysl tomu, a jsme zase u bodu jedna, že nebudete plout s davem, myšleno v mentální myšlení a prociťování, a otevřete se novým věcem, názorům, možnostem, a nebo ne. Ta volba je pouze a jenom na vás a nikdo to nemůže za vás udělat. Můj děda vždycky říkal, že ty informace má opravdu každý. Že kdo chce, tak je má. Že kdo chce, tak se je dozví nebo je vyhledá. A taky říkal, že spousta lidí je má perfektně nastudovaný. A také říkal, že nejdůležitější je ta akce. Ta dynamická energie, kterou vy vložíte do akce, kdy pokud chci například nové auto, jdu se podívat tam, kde je mají. Zkusím zkušební jízdu, začnu si představovat, že v něm jezdím, vyhledávám nové pracovní příležitosti, udělám nějaké dynamické kroky, které ve spojitosti s tím, že věřím mému snovému obrazu mého života, mi do toho života začnou postupně nabízet nové možnosti, budu potkávat inspirativní lidi, něco se dozvím, přijde mi nějaká informace a tak dále a tak dále. O tom to celé je. A věřte mi, že to, proč tolik lidí stojí na místě, to, proč tolika lidem se to nedaří, není, že nemají informace. Není to ani to, že by nevěděli, co mají dělat. Je to o tom, že striktně jsou v tom svém stereotypu, kdy odmítají otevřít svou mysl něčemu novému a plnohodnotně tomu uvěřit. Pokud toto dokážete, tak můžete váš život komplexně, ale komplexně celý proměnit. A já doufám, že u toho budu s vámi. Takže držím vám palce a mějte se krásně.